Filip Pavlík ví, jaké to je tady mět zlatou medaili v Třinci. Vy jste si to vyzkoušel v dresu Litvínova. Proč to letos podle vás nevyšlo? Tak bohužel dostali se do nás skoku 3-0. Nebylo to vůbec jednoduché to otáčet. Snížili jsme 3-1, 3-2. Jeli jsme sem se porvat o ten třetí bod prostě. Myslím si, že jsme vedli dobrou práci. Dobrý výkon jsem na kluky Hardy, co jsme tady všechno nechali, ale bohužel to nedopadlo. Když se podíváme na ten dnešní zápas, vy o tom vyrovnání jste hýřili aktivitou. Cítili jste, že ještě můžete rozhodnout v základní hrací době? Samozřejmě měli jsme šance hned na následující střídání. Jsme měli gólovku, ale sil jsme měli dostatek a bohužel z jedné šance, co měl Třinec, tak dal gól a 3 minuty před koncem prostě už to bylo těžké dotáhlat. Jaké byly pokyny pro powerplay? Jít do brány, střílet, že se to někde odrazí a zkusíme to tam prostě doklepnout. Vím, že se to těžce kouše, že za chvilku si půjdete pro stříbrné medaile. Přesto, když se podíváme na tu sezonu jako celek, jak se vyvíjela, kdy vy jste z těch spodních pater vystoupali skoro až na samý vrchol? Tak byla to těžká sezona. Prostě pak jsme chytli dobrou šňuru, kde jsme vyhráli 10krát v řadě, tuším, že by nás to vyhouplo nahoru. Dostali jsme do sebe to dobré sebevědomí a myslím si, že jsme to potvrzovali v tom playoff, že máme výborný tým, jsme na tom dobře fyzicky založeni, máme prostě styl bruslící a všem jsme dělali problém, takže si myslím, že vůbec se nemáme za co stydět, jen je škoda, že jsme to prostě nedotáhli do toho konce. Tomáš Martinec souhlasil, že je pyšný na tento tým. Je pro vás cítí být jeho součástí? Nerozuměl jsem. Tomáš Martinec potvrdil, že je pyšný na tento tým. Je pro vás cítí být jeho součástí? Tak 100%. Já jsem v Hradci už 6 let, já jsem tam spokojený, takže jsem rád, že můžeme budovat nějak prostě tým, který chce být úspěšný a vítězný. Každý rok jsme v té lize prostě plnili dobrou roli. Odměnilo se nám to vždycky dobrým postavením v playoff, ale letos jsme došli daleko a budeme se snažit na to navázat a pokračovat v té práci.